ani nechodím do takových klubů, ale to mám jenom z reklamy. Chceš k tomu něco říct, nebo? Já jsem jenom chtěl říct, že po dnešku určitě si s váma, nebo s tím Rohatcem budou spojovat i váš mužský sbor. Tak to jsem jenom chtěl říct, tak jestli k tomu chceš něco dodat. To musím reagovat, protože tady zazněly takové věci jako Alexa, Kovošrot. Nevím ještě, co to říkal. Ale že neřekl nikdo Marišu, která byla světolásně z čokoládovny, které tam jsou a do dneška ještě se tam vyrábí. Já jsem že mají mladý, já Marišu neznám. Ale to není Mariša baba. To je Mariša čokoládovny, bývale. Dneska už se to opravdu jmenuje jinak, je to firma Candy Plus, kde se opravdu vyrábí, je to výroba želatinových. Takže to já to točit nebudu tady toto, to je reklama. Ne, on se teď chválí, protože tam dělá mistra. Tak když už, tak vedoucího výrobu. Chlapi, jste tady poprvé, tak nám ještě řekněte něco o sobě a co budete již tak zpívat. Takže mužský sbor Rohatec. Jsou ženatý. Mužský sbor Rohatec vznikl roku 2006 a díky tomu, že kluci, vidíte, že někteří jsou mladší jak já, tak projevili zájem zaspívat si nějakou lidovou písničku, tak jsme dohromady dali z krámového sboru, včetně ještě těchto mladších ročníků dohromady. Je nás celkem 14, zůstalo nás dneska 12. Jeden je na dovolené, druhý mu slíbila něco manželka, nejme to být. Takže jsme tady 12 a zaspíváme o naši písničku. Mužský sbor Rohatce. Rohatecké mužské pol, mě na vojnu verbovali, kdyby mě kdo koňa se. Na vojnu jít, po boku už
budu nosit šalíšku. Nebudete vy mě strojit, lebo musím na vojnu jít. Po boku už budu nosit šalíšku. My jsme s Lovečákama jeli před měsícem zhruba na Kosení Luk, na Horňácko, je tak Tondo, na Novou Lhotu, což je jedina v rámci okresu Hodonín, nejvíc položená, jak říká Tonda, ale chtěl se říct jinčí věc, že to je jedina v rámci okresu Hodonín a je to tam pořád daleko jak svině. My jsme tam vyjížděli o 5 ráno, dojeli jsme tam až někdy kolem, myslím, 6:30 nebo kolikáté. A je to tak daleko, že člověk mezi tím aj může umřít. A nestalo se to teda nám, ale stalo se to, jestli víte, ten slavný boxer Mohamed Ali, tak ten právě v ten den zemřel a zemřel zrovna, když my jsme vlastně přijeli do té Nové Lhoty. A když jsme teprve vyjížděli jako z Lovčic, tak říkali v rádiu, že je teda v nemocnici, že je ve špatném stavu, že se toho snad dostane. A nakonec to teda nepovedlo. My jsme teda všetci přežili, i když na Horňácku tam se vůbec nepije víno. Jendo, poprosím Jendu Kružicu, jestli nám k tomu může něco říct. Na Horňácku se vůbec nepije víno, oni nás tam napájali pořád gořálko, my aj tak jsme přežili a všetci jsme kosili, takže tak, jak to je? Krásný dobrý večer, já vás tu pozdravím jménem mužského sboru Chotár. To není žádná pravda, je v atletice je mužský desetiboj, ženský sedmiboj a je horňácký trojboj. A to je? Pivo, gorauka, takže na Horňácku se pije absolutně všecko. Tak nás jste teda drželi asi zkrátka, protože my jsme měli jenom jedno boj a to bylo gořálka a kosení. Tak dvojboj vlastně, gořálka a kosení. Já se ještě chci zeptat, mě nejde do palice, jak se Horňácku může říkat Horňácko, když to je skoro nejjižnější, nebo Horňácko je vlastně na jihu a Dolňácko, Kyjov je na severu, jako to má logiku. Já do toho to se nebudu montovat, já bych požádal našeho nejzdělanějšího člověka tady, doktora Jurku Miškerika, který by nám k tomu něco pověděl, protože já do toho se já nebudu plantat, ale nám se babi lubia. Mě právě napadlo, jestli no, to má něco společného tady s těma partiama hore dole, nebo jak no, to bývá. Jdeme na Dolňáky určitě, protože ty Dolňáčky jsou určitě vybavené na vrchu, takže. Ty Dolňáčky mají vysoko sukně hlavně, že? Tak, a tak, tak jo. Řekněte nám ještě něco o vašem sboru, kdy jste vznikli, kolik vás je, proč jste tady poprvní a já. Tak lidi to určitě zajímá. Po dlouhé demokratické debatě na zkouškách, kterých máme tak 2 za 2 roky, jsme dospěli k názoru, že jsme vlastně sbor solistů z různých dědin, protože Jan je z Lipova, Tonda z Velké, Luboš, je Javorničan, Jura Vrbčan, a my dva no, tady už tam vy z těch dědin moc nemáte, tak no, tak tam je asi Horňácko, je asi 8 dědin, no, ale nejsme zastoupení všetci, protože když nám ty zástupci dědin poslali těch solistů některých na zkoušku, tak zase nám odešli muzikanti. Takže zostalo nás tolik, co nás zostalo, no, tak některý jsou aj na Marovce. Ono je to vždycky taková ta fluktuace. No a jináč prezentujeme to Horňácko, kromě té Nové Lhoty, asi od toho Javorníka po ten Lipov, včetně těch Vrbek a tak jako snažíme se. Jo. A pijete na zkouškách? No tak, kdo piju, umre, že? A kdo nepiju, tak umre tež, takže pijeme. Já vám nechám prostor ke zpěvu. Mužský sbor Chotár z Horňácka s hudeckou cymbalovou muzikou Kubíci.
Thank you.
nech nás lidé vezmu v reč. Ej, pojďme chlapci, tu dajú, kde nás lidé neznajú. Hej! Nechoďme preč, kde tu, však nás srdce nevědu. Ej, nadříme se, zavlíme, však se ještě vyspíme. Kotár z Horňáska, z Hudeckou cymbalovou muzikou Kubíci.